Hello my friends a vítejte u speciálního videa ze hry, možná hry, možná se to ani nepočítá jako hra, ale ze hry GeoGuessr, nebude to takové, podívejme se na, protože já bych řekl, že jste o této hře už mohli slyšet a pokud jste o ní neslyšeli, tak vám jí základy velice rychle vysvětlím, tudíž GeoGuessr v této hře vás prostě někam vyplivnou na ulici do Google Street View, vaším úkolem je přijít na to, kde jste a potom to místo označit na mapě, nebo aspoň tipnout a podle toho, jak budete blízko, tak podle toho dostanete bory. Takže jdeme na to, jak vidíte máme tady celkem pět kol, tudíž pět míst, takže máme co dělat a jdeme hned na první. Takže materiály i budov, počkat to by vypadá na Polsko, že? Kar, karčma, piv, jo tohle je 100% Polsko, takže dobrá značka, jsme v Polsku, teda aspoň všechno se to že jsme v Polsku, že jo, geodežďa, no nevím. Darokyž v regioně, tohle to je určitě Polsko, neříkám, že to není Polsko, takže dobře jsme to nějak skrouhly na poměrně už malé území, tudíž Polsko. Výborně. Takže tady máme Radom Zarnov. Silnice 796. A to je nějaká malá silnice, ale jak vidím, to. A počká 726, to je jako skutečně. Tak je jako fakt takový štěstí. No tak to je super teda. Takže 726. Radom Zarnov rovně. Chtěl by to si říct přesně, v jakém městě jsme. To je chtělo, opravdu. Když to se samozřejmě nebude na každém rohu, vy taky nemáte prostě na každém rohu napsáno, že se právě nacházíte v tomhle městě, protože vy to víte, ale mně by se to konce hodilo. Co tam tam píše, ani nevím, co tam píše, pane bože, jsem se už to po arabsky, ale naše si nesukně sudubné, ne, takže tady máme nějaké šaty. Jsem nějak pochytil, neumím samozřejmě nějak významně polsky. Vždycky nemůžu vůbec polsky, abych řekl pravdu, ale to nevadí. Tady opět máme rovně do Lubinu. Počkej, jsme na silnici 12, 726. Já doufám teda, počkej, jak je dlouhá silnice 726. To už nejsem, počkej, 726 je poměrně. Počkat. 716, už ani někde je někde 726, pane bože, to je fakt tak krátká. To je ani není. 715, 716, 713, 715, 713. 726, jo, tady, tady je 726, nahoru Ili je něco, Novareč něco, Rava něco, radši se budu pokoušet tady ty názvy. A počkejte, spíš asi někde do Volučanovi kaž něco. E, Ivoněc, Ivo Opočno, Ostro, Zgiri, Gim, co to sakra je za název. A tady už je 74, když už 76 jde prostě jenom tady odsud také sem. Jo, vypadá to, že jo. Takže kru něco, 700 česká nahoru je imov něco. Tady ani nejsou ty názvy, které jsem předtím viděl. Tady už není ani 7 z česka tady není označené. 7 se česká na označení, není nic označené. Skryv pětka jenom z ničeho nic začíná. Dobře, hledáme další názvy, radši. Nebudeme asi zatím typovat, protože se obávám toho, že bych pak byl děsně mimo i když na jich je docela dobré, pokud teda samozřejmě není v posku nějaká jiná 76, protože to bych je nepochopil. Snad teda není. Uh, Co tady? Něco zajímavého? Nějaké město třeba? Vypadá to, že ne. Mám vypadat, že ten řidič se jmenuje Marek. Což nám absolutně samozřejmě nepomůže k velkému úspěchu drž, drživčka, drživčka, to je pak jako nějaká vodní nádrž, drživčka, co třeba tady, ne, to, ne, to je zalev za děbě, nebo něco, kdo ví co, to ani není pojmenováno, to ani nemá jméno, co třeba tahle, to taky nemá jméno, dobře, zkusíme také nějak vyjet a najít nějaký vodní tok na silnici 726, která je tady třeba, takže 726, nebo nemožně, že ani nejsme na 726, samozřejmě, počkat, tohle to nám poměrně pomůže, Výborně, my nejsme ani na 726, ale je tam odbočka na Žernov, takže najdeme Žernov, 726 Žernov, snad, připadá že zatím nemáme příliš štěstí v hledání Žernov, počkat, tady tady odbočka, doprava, ne, doleva je 726, takže půjdeme doleva po 726, takže teď jsme na 726, se předpokládám, doufám teda, pevně v to doufám, že tam jsme. A ano, tohle vypadá jako jasná silnice, počkat, takže nějaká značka tady. Můžeme jít buď na P Piotrkov Trip nebo Ravamas. Ravamas. No, výborně, takže počkat, tohle je silnice česká, nejspíš. Ravamas, Ravamas, Ravamas. Ravamazověcka, výborně. Takže Ravamazověcká, výborně, skvěle. Takže jsme někde mezi nejspíš žarnovém, který je absolutně kdo ví kde. Teda ani není nikde. A rava Jo, v je skapané bože. Volám se všem Polákům, který tohle video vidí, když tady aspoň, aspoň že tohle toho vidí žádný Polák, protože ty by mě asi potom někde unesli. Počkat, tady je dobrá značka taky. Takže tady je tudy na Ravamas a Piotkov Trip. Ravamas je tudy. Takže já bych řekl, že jsme někde na dramavast. Tudíž zkusíme. Pošli jsme. Tohle je velice matoucí. Prostě to pasíme do Ramazověcka, prostě jsme někde blízko, dám to rozbodu. May guess, 43 km, já jsem s tím absolutně spokojený. Ještě abych nebyl, proč to je absolutně vynikající. Dobře, takže máme tady druhé kolo, tentokrát to vypadá mnohem zajímavý, protože tady už není absolutně skoro nic dobře, tady máme, máme, nějaké hezké skály, hezké skály jsou určitě dobré. Samozřejmě ne, hezké, na hezkých skálech nebude přímo napsáno, nacházíte se přesně zde, ale hezké skály jsou prostě hezké skály. A třeba vám ty nám teď na dovolenou, takže počkat. Co říká tahle značka? Pak to, zní, paguji spas, to zní poměrně řecky. Jenže problém je, že tady asi v Řecku by možná asi měli napsáno právě tady tím zvláštním jazykem asi, ale jako paghu, paghu z zní jako ta řecké slovo. Takže tím pádem to bude na druhém konci světa, protože vždycky, když něco zní nějak, tak je to úplně někde jinde. Dobře, vyšplháme tady nahoru, třeba si s že jsme u moře, což by nám docela pomohlo. Když samozřejmě moc nevěřím tomu, protože máme tady se nacházíme na nějakém širokém lánu, ničeho. Třeba protože u moře opravdu nejsme, třeba pořád za těma skalama, že jo, ale to asi nezjistíme. Značka, znám tuhle značku nebo ne? Tuhle značku očividně neznám. Což není dobré, protože to znamená, že nejsme v nějakém známém teritoriu. A to určitě není dobré znamení. Šplháme stále nahoru pod tady těch šílených sterpentí a protože nemůžu dál? Můžu dál, co ke Castrídu, že nemůžu dál? Já můžu dál, kdykoliv jsem bude chtít. OK, vypadá to, že stále budeme spěchat nahoru a nic nenajdeme žádné město, žádné domy, prostě nic. Tady to je absolutně totálně, nemůžu říct zdevastováno, ale prostě tady to je úplně vylidněné. Opět stále stezka nahoru, vyšplháme aspoň nahoru na ten kopec, kdo ví, co se za překvapení nachází na vrcholu tohoto kopce. Třeba tam najdeme něco hezkého, například hezký výhled. Což nám opět pomůže, máme jsme tak v hledání dovolené, ale určitě ne v tom, aby jsme zjistili, kde se přesně nacházíme. No, i že už se asi víc nedostaneme, a tím pádem se hezky rozhledneme. A vůbec někde to je. Prostě to pasuje někam do Řecka na tu kaštu, prostě je hory, v hory v Řecku. No, nemůžu úplně hory, prostě skaly v Řecku, no tady jedno, prostě to pásnu třeba sem, nechci tohle video nějak výrazně vlastně prodlužovat. Takže pojďte, bude to určitě někde. Buď Řecko, typu si možná Bulharsko. Byla to Jižní Afrika, dobře, tak těsně vedle. O, oh, pane bože, co to je? Dobře. Speciálně tohle místo bych nazval něčím, co tak běžně nazývám území nikoho. A je to poměrně problematické určitě, kde to je, i když bych typnul Severní Amerika, už jenom díky několika věcem. První věcí jsou žluté oddělovací pruhy, což je typická severoamerická věc. No a druhá věc je to, že tady je rovná silnice, která vede miliardy kilometrů daleko. Tudíž na severní Amerika a já myslím, že tady se asi nepřiblížíme nějak blíž, tím pádem tady to asi můžu rovnou někam plásnout, protože to opravdu nemá v nějaký valný význam. Takže, jak to vám tohle to připadá? Ne, nevím, teda mi to připadá jako úplně absolutně nic. Zase mi to přijde jako absolutní nic. Takže kam to plásneme? Dáme to... Tady to vypadá hnědina na mapě, takže to plásneme... Arizona, Nevada. Arizona, Nevada, Utah. dáme to na hranici Arizona, Nevada, Utah? Ne, tady je město, tam to nedáme. Prostě epický rovná silnice od někud nikam. Vypadá to, že žádná taková nesplňujeme požadavky. Tady vypadá docela rovně, ale když ono se to trošku tykon rozděluje a vede to úplně někam jinam. Prostě to plásnu sem. A zjistíme, že to bude ne až tak daleko. Bylo to v Montáně, ale hlavně, že to bylo v Severní Americe. Děláte si ze mě srandu. Pro asi Geogesser mě nemá rád, protože mě opět dal na nějaké velice podobné místo. Když tamhle nějaký barák. Baráky jsou dobré. Široké lány ničeho nejsou dobré. Dobře, toto bych si typnul opět. Severní Amerika nějaký zemědělský stát. Ano, tady je spoustu balíků sena, takže jasný zemědělský stát bych řekl. Blíže to asi určitě na počka počkat, počkat, počkat. Americký trak, výborně. Takže bych opět řekl, že bychom asi měli být někde v Severní Americe. Nemá na tom prostě napsáno, kde, odkud je. Když to samozřejmě bude hodně zavadící, protože třeba jde přes celé státy. Kde je? Je za náma? A on je hodně daleko za náma, jak vidím. No to je jedno, jdeme dál. Jdeme dál. Pokusíme se objevit aspoň něco. Když samozřejmě zatím to moc neobjevíme. Další trak, který opět nám pomůžeme sem tak v tom, že vypadá americky. Vypadá velice americky, takový typický americký trak. Počka, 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 ale... Ale... Ne, dobrý, už jsem si, že tady jezdí vlevo, dobrý. Už jsem zazmatkoval, Ale jezdí se tady... vpravo, počkej, tady je značka. Značka teda říká, že se tady nesmí předjíždět. Výborně. Aspoň to je v angličtině, tím pádem další nahrávka na americké území. Tohle nevede, tohle nikam nevede prostě to už můžu prostě někam plásnout a to jako americký strom. Vypadá jako africko-australský strom, ale kdo ví? Kdo ví? Široké lány, zemědělské. Tohle to typneme, nevím toho moc zemědělství spojených tu Prostě vypneme kolora, Colorado jako takový zemědělský stát. A očivně to bylo pouze 644 km, výborně. Dobře. A máme tady třetí za ho zástupce, tohoto typu počkat. Takže Austrálie. Výborně, road train. Takže Austrálie, skvěle. Teď to bych toho měl vidět opravdu hodně, že jo? Když opravdu, dalo by se říct, že opravdu nepoznám z široké silnice, která vede do pryč, nepoznám jako přesně, kde v Austrálii se nacházíme. Tak velký super expert na ní zase nejsem. Každopádně už jenom toho jsem zjistil, že jsem v Už jsem viděl tohle, to prostě tady ty typické stromy australského buše, prostě typický outback tady máme. No i když samozřejmě typický outback nám nepomůže teda, protože typický outback je prakticky tohle, prostě velká poušť. To bych možná že by to mohlo být někde. Queensland, Nový Jižní Wales, možná Severní teritorium, a nevím, absolutně netuším. Teď se to nějak zbarvilo do jiné barvy. Ale stále ještě prakticky jsme na absolutním území nikoho. A vzhledem k tomu, že to území nikoho vede prakticky přes skoro celé území proti nožců, tak asi toho moc nezjistíme. Parkoviště. Protože opravdu je jeden kilometr. Říká to jeden kilometr? Říká to jeden kilometr, takže počkat, musíme najít parkoviště. I když jako nevím, jak, ve, jak velké a jak parkoviště to vůbec bude, protože předpokládám, že to je pouze nějaké vymezené území, kde můžou auta parkovat. Ano, už, už vidím to parkoviště. Tam jsou dvě značky, nebo to je rozdělení, nebo že to, to je jenom rozdíl, že tam jsou dvě značky. Druhý je tam jenom jedna, už mi to připadá nějaký divný. OK, tady máme ale odbočku. New, Newman Rocks Ed, něco má No to je jedno. Když jdeme na odbočku, třeba nám řekneme, kde jsme. Protože to je asi ona, že jo? Tak to tam moc toho neřeklo. Můžu ale jít po ní? Očividně ne. To je výborné, takže tam to vůbec nepomůže. Myslel jsem, že aspoň trochu, ale očividně ani trochu nám to nepomůže. Newman Rocks 1 km. Newman Rocks to je poměrně obecný pojem, samozřejmě, protože to asi nebude nějaké velké super město. Počkej, tam jsou, nějak, tam jsou další nějaké značky, jdeme tam. Tahle věda už je na druhou stranu, ale tamhle ta taky je na druhou stranu, ale budeme ji schopni asi přečíst. A je na ní napsáno opět Round Train Route. Máme dát pozor, až ho budeme předjíždět, No nevadí. Možná nějaký nepotkáme, to bylo by pěkné, kdyby Street potkal nějaký road train, ale myslím, že se to asi nestane. Opravdu nevím, v kudy road trainy jezdí, to bych si asi možná měl zjistit, to by mě možná docela zajímalo. Ale předpokládám, že to bude někde tady, že budou jezdit do nějakých velkoměst, možná snad. A prostě pásmu sem a budu v tom nejlepší. 2000 km v Austrálii není až tak velký milný počet. Opravdu, absolutně jsem totální pokaz, samozřejmě. Řecko a Jižní Afriku, ale to nevadí. 11 14, 14, 14 bodů je hodně. Kolik natáčíme? Natáčíme celkem 15 minut, takže bych řekl, že tohle by bylo asi všechno. Pokud máte zájem o další videa z této velice zajímavé hry, tak určitě mi napište do komentářů. Odkaz na tuto hru máte v popisu videa. A já se s vámi prostě loučím, slovy panit a uvidíme se zase někdy u nějakého let's play, po u jiného gameplay videa.